Ahoj Kájo, ahoj, ahoj. Já tě znám, ty mě neznáš. Bohužel, já si nepamatuju. A jak nepamatuju, co nepamatuju? Pojď sa ožrat. Dáš si panáka. Ale no tak, asi pojď sa ožrat. Vyfoť nás, vyfoť nás. Tak, no. Hezké, pěkné. Ale pojď, dáš si panáka, pojď sa ožrat. Nemůžu, hezké se bavte, někdy příště, někdy příště. Tak, já si tě najdu. Třeba v Praze. Bo v televizi. Oh. Není to už ten Kája? Ne, je, to víte, že je. Hej, God, Boh je s náma, Boh je s náma. Repete. Ještě jednu, ne? Co prosím? No ještě jednu. Sifon podáváme pouze ke kávě. Já bych si dal ten zmrzlinový pohár. Ne, nic, sifon, dva. Dva sifon. To kde jsou ty naše sifony? Já si objednám sifon ke kafeti, abych dostal sifon a nedostanu nic. Vy jste si něco objednali, neobjednali, no. Tak to kdo je ta pitomní hupno? Ta mává jak na 1. mája. Ty zaplatí, ta nic toho nepřijmeš, čověče. Počkej, obrovsky nevymění, necháš, pinavé, hotové, no, vyřízené, no. Se tam plouží jak nějaká lemra, jak před infarktem tady chodíš. Pěkný. Pan Ulrich je přítomen, my s ním máme na 15. hodinu domluvenou schůzku. Dobré, to co? Dobré. Houšu! Houšu, ano, máš ano, telefon! Ano, máš telefon! No halo, no, kdo volá? Cože? Ne. Neprší tady, neprší. Jak zkoušáš, co zkoušáš? Odzkoušáš, to funguje, to jsou blbý nebo co? Já mám jednání. A to tu si nezvykaj. Jdi do ty nupe.